Vše je dobré takové, jaké to právě je. Moto originálních rozhovorů s Helenou a Ivankou Adamcovou. Slyšeli jste o Ivance? Ivanka Adamcová je mystik a duchovní učitel. Narodila se jako mystik a mystikem se člověk opravdu může jen a jen narodit, nebo se rodí kvůli ostatním. Ivanka Adamcová promlouvá k lidem, aby jim pomohla najít cestu ke klidu a pokoře. Není to vždy cesta lehká a každý tento vnitřní klid najde v jiný čas své existence. Ukazuje lidem, jak mohou pochopit strukturu jejich vlastní reality. Vše je připraveno v našich životech a v ten správný okamžik přijde přesně to, co má přijít. Každou vteřinou existence se učíme a hledáme tu nejlepší cestu a neuvědomujeme si, že právě nyní jsme již na té správné cestě, že vše činíme v souladu s přirozeným tokem vesmíru a že vše je dobré, takové, jaké to právě je. Já jsem moc vděčná za to, že Ivanka Adamcová souhlasila s natáčením těchto vlastně podcastů. Já jsem moc ráda, že vstoupila do mého života díky doporučení několika významných lidí, lidí, kteří také podnikají, protože zastupuju velkou skupinu podnikatelů. To jsou naprosto normální lidé, jenom mají velké nutkání něco tvořit a jít vlastní cestou. I já v životě jsem řešila mnoho otázek a výzev a před 5 lety jsem řešila a byla jsem na určité křižovatce, jak lidské, tak pracovní. A díky radě jednoho muže jsem se dozvěděla, jestli poslouchám Ivanku. Neposlouchala jsem, začala jsem poslouchat a to mě pomohlo k pochopení těch změn, jejich rychlého přijetí a najetí své osobní cesty jít dál a také trošku větší schopnosti pokorně přijímat to, co se kolem mě děje. A vnímat to, že i to, co se mi nelíbí, je vlastně pro mě moc dobré. Dnešní povídání, které budeme natáčet a bude mít několik dílů, uvedu touto metaforou. Cesta zpátky není, je pouze cesty vpřed, aneb pohádka o 3 bratřích. Vykonej 3 úkoly a neotáčej se, nebo skameníš, stane se z tebe solný sloup. Důvěřuj a jdi dál, tak je to správné. Dodržuj pravidla hry. Tato doba nás v době pandemie, která tady je s námi asi rok, vyvolává mnoho otázek, ale také možná obav a koukání se nazpátek, jaké to bylo a co bude. Já říkám, že cesty není zpátky, že je pouze cesty vpřed a proto mě baví právě tato metafora o 3 bratřích a o tom, že ta dobrá víla nebo skřítek nebo pohádková bytost říká, všechno zvládneš, ale nekoukej se nazpátek. Ivanko, já tě tady ještě jednou vítám. A mám pocit, že v té poslední dekádě hodně lidi řešili takovou tu pomyslnou stupnici své spokojenosti, jak žijí, jak by chtěl žít. Jak to jako mystika průvodce lidí vidíš ty? Tak zaprvé chci poděkovat za pozvání, Helenko, a zdravím také všechny, co se budou potom dívat nebo poslouchat vlastně tuto nahrávku. A chci je taky přivítat na tom našem setkání, které je vždycky s tebou milé, protože už jsme se setkali mnohokrát. A vlastně tato doba je velice významná. Ona je významná proto, že planeta zestárla do takové míry, že je zde velmi mnoho lidí, kteří přes zkušenosti, které vlastně si prožili, a je to hlavně v těch posledních 100 letech, dá se říci, byly hodně dramatické z toho vnějšího pohledu světa,
ale byly vlastně nejvýživnější pro vývoj člověka, protože každý jedinec je vlastně vědomím Boha, který se obalil vlastně tou schránkou hmotnou svého těla a jména. A on si sám vybral to místo, kde se narodí, kdy se narodí, co se odehraje, abyste si prošli a vyzkoušeli jste si vše. To znamená, vše, co bylo v minulosti, nemůže být v přítomnosti. Vesmír je vlastně trvalá změna vývoje. A v každém okamžiku každý z nás je nejdokonalejší, jakým kdy byl. To znamená, aby existoval vývoj, vy musíte stavět na svých zkušenostech z minulosti. Proto, i kdyby byly dramatické, tak jsou velmi výrazně pro vás dobré. To, co člověk odmítne v tomto přítomném okamžiku a to, co vlastně odmítá, to se mu musí opakovat v budoucnosti, protože právě i v té pohádce, jako ve všech pohádkách, je to překrásně nastaveno. Jo, že vlastně vy máte jenom projít strukturou svého osudu, který je stabilní, vůli člověka vlastně nemáte, což je pro některé lidi velmi dramatické zjistit. Ten děj je hotový. Tady jde o reakci, s jakou přijmete, a to je ta pokora, o které mluvil člověk Ježíš, a na kterou nám upozorňoval vlastně už před 2000 lety, která se tady prožije. Protože tehdy se vše zastaví a skutečně člověk pochopí. Když se podíváte zpětně vlastně na děj svého osudu, každý z vás, tak vidíte, že v době, kdy byla hodně veliká krize pro vás v jakémkoliv období vašeho života, zachovali jste samozřejmě klid, prošli jste tím, věci se velmi rychle napravovaly, ale hlavně, i kdybyste nezachovali klid, přesto se uděli. Oni se udít musí. A vy třeba po 20 letech nebo po 10 letech zjistíte, k čemu byly dobré. Zjistíte třeba, proč jste museli přijít o práci, protože kdybyste o ní nepřišli, neodsunulo by vás to jinam, kdybyste potkali člověka, který pro vás byl hrozně důležitý a mohl vás nastartovat na jinou cestu. Nebo jste považovali za dramatické, že někdo vedle vás zemřel, koho jste si samozřejmě zamilovali a milovali, ale ono se to stalo. Stalo se to proto, aby jste něco s tím člověkem pochopili, ale cesta bez něj měla vést dál s tím, co jste se s ním naučili. Jsou různé varianty osudů, ale vždycky to bylo dobré. Později si všimnete ve svém vývoji, že to už nebude trvat 10-20 let, ale už jenom 2 roky, kdy si uvědomíte, k čemu něco bylo dobré. Okamžik přijetí v přítomnosti a stav vědomí 5D znamená, že teď, když se děje něco dramatického, zůstáváte v klidu a už víte po všech těch dlouhých eonech vývoje, že teď se to děje dobře. My jsme teď před chvilkou mluvili samozřejmě, Helenko, o covidu, o covidové době. Uvědomte si, že jestliže covidová doba zde je, ano, on s námi žije, planeta je jedna jediná bytost a my jsme včetně rostlin a zvířat jako lidé její součástí a jejím vlastním vědomím. A samozřejmě tohle to potřebujeme pochopit a on, ten covid, nám to samozřejmě ukazuje. Vemte si, že během 2 měsíců z Číny, kde se objevil, oběhl celý svět a usadil se naprosto všude. Za druhé tam je pýcha člověka. Člověk si předtím myslel, jaký je pánem vesmíru, přestože ještě nemohl odlétat ze své planety a netušil, že jiné civilizace existují také. A nyní vlastně zjišťuje, že byl pyšný a že vlastně takový mrňous, který vlastně není vůbec vidět okem, s námi zamává. A zamává nám s časem, kdy nesmíme se stýkat, zamává s ekonomikou světa, která mimochodem, ty mě posloucháš už léta, víš, že už jsem před 10 lety vysvětlovala lidem, že koruna se zhroutí, nejenom koruna, jako měna se zhroutí po celém světě, protože člověk bude žít v budoucnosti naprosto jinak. A protože vše je dobré, tak samozřejmě se musí zjistit, že jde bez toho žít, ten systém se vymyslí, to já vám samozřejmě nemohu říct, jaký to bude systém,
a bude to naprosto dokonalé. A tehdy se nebude svět rozdělovat vlastně na movité a nemovité, ale budeme tady všichni my, kteří budeme spravovat to, co tady v tom nástroji dostaneme od toho osudu planety. Nicméně teď už to začíná, samozřejmě vidíte, že on pomáhá, co si budeme povídat, každý podnikatel ví, jak je obrovskou dřinou udržet všechno v nápravě. Mnohdy dostanete i třeba problematické zaměstnance, se kterými jste se museli vyrovnat a naučit se třeba nějakým svým jiným vlastnostem, než jste doposavat měli. Takže to jsou různé varianty, kdy tento svět, tak jak je, vás vyučuje. Ale vy máte přijmout přesně to, co se odehrává samozřejmě, a jenom operovat tělem k nápravě. A to už každý z vás v tom osudu ví asi, co byste měli, jestli víc komunikovat, nebo být přísnější, pozor, debít hodný a milující i s přísným tělem. Protože to, co každý z nás dělá světu, to si sklidí. A jestliže někde okolo vás je někdo, kdo se nebude chovat, tak vy smíte s velikou láskou mu nastavit přísnější pravidla, aby on sám sobě neubližoval, protože on si sklidí činy své. Tak Helenko, seš tam? Já jsem tady a poslouchám tiše a s láskou. Tady mě napadá, jak pracovat se svým egem ve smyslu. Oni nedělají, co chci. Útočí na mě konkurence. Ty jsi v jednom článku pro nás psala moc hezky o konkurenci. Partner nebo rodina mi dělají problémy nebo nechtějí dělat, co chci, ale také si řekla, můžeme nebo je dovoleno nastavit někomu to přísnější, láskyplné zrcadlo, ale také vím, že jsou lidé, kteří se vyžívají v tom, že milují říkat druhým lidem jejich pravdy, a to je také s velkým otazníkem. Tak ano, na to naše. No, tak jako samozřejmě je důležité, a to by se asi mělo říci, pokud jsou zde lidé, kteří mě ještě neslyšeli, že by bylo záhodno si poslechnout vlastně 6 nahrávek starých křičanů, protože systém, který vlastně vytváří lidské tělo jako struktura hmoty, aby proniknul do něj vlastně vědomým Bůh neboli božství, to je naše vědomí společné, je charakterizováno samozřejmě dějem těla. A děj těla vlastně je stanovený. Vy samozřejmě zatím nevíte, že nemáte vůli člověka, ale máte vůli Boha. To znamená, božský osud vybraný tady pro vás je stanoven a máte nahrané i myšlenky k rozhodnutí. Vaše tělo vlastně nahrává myšlenky, má nahrané myšlenky a vy si je přivlastňujete. To znamená, že práce s tělem znamená, to se pořád vyvíjí samozřejmě v každém časoprostorovém bodu, jak letí planeta a my s ní. A to znamená, že když já mám tam nahranou myšlenku, že bych třeba obrovsky skritizoval z negativní emocí, protože ego je charakterizované útočnou, odmítající neboli negativní emocí. Není to pozitivní emoce. Pozitivní emoce nepatří egu. Jo? Ego totiž neumí souhlasit. To znamená všechno, s čím extrémně útočně, ale útočně nesouhlasíte. Vy smíte říct jenom ne v klidu. Vy si můžete chovat jakkoliv, ale takový ten třeba na 5 je to drsná kritika. Třeba na 4 to jsou lítosti, nenávisti, na 4 čakře. Na 3 čakře to je nerespektování toho, že někdo něco udělal tak, jak to udělal, a nebo že se situace odehrává tak, jak se odehrála. A na 2 jsou to vztahovky, to znamená neodpuštění, vadí vám někdo druhý, a nebo vy sami si vyčítáte něco. Je zbytečné. Člověk, když má úmysl udělat něco samozřejmě v pořádku, v souladu s morálkou a nedopadne to, i to se může stát, tak není co si vyčítat, vy jste nechtěli ublížit. A tohle jsou jemné niance, takže když vy máte
osudu rozhodnout se pro nějaký krok, byť i jako podnikatelé, tak si potom nemůžete vyčítat, když se něco jakoby pokazilo. Ono se totiž nic nepokazilo. Vy třeba skutečně máte skončit i s tou prací. A nebo naopak, když prokážete, že zůstanete klidní, ono totiž, když zůstanete klidní, tak hmota vám vašeho těla nepřekáží a víte, jak vše vyřešit. A to je to, co potřebujete zjistit. Já třeba, když jsem cokoliv řešila, někdy to byly obrovsky náročné věci, tak jsem zůstala klidná. Vždycky jsem uléhla do postele večer s tím, že ráno je moudřejší večera. Tohle tady máte nastaveno od těch různých přísloví a úsloví z toho lidského pohledu. Překrásně, to je eony času a je to naprosto pravdivé, protože ráno jsem vstala a věděla jsem, co lehce udělám, aby se vše napravilo. A odsudek vám zatemní pohled na někoho, kdo tam dělá jakoby nesmysly. Ano, já mu dvakrát, třikrát mohu říct, tohle nedělá. Mohu řeknu, podívej se, mě dobrým partnerem nebo dobrým zaměstnancem, protože nepracuješ tak, jako by si měl pracovat. Pamatujte si, že každá firma vlastně je celkem. Jestliže tam někdo nenechá to srdce v úvozovkách a nepracuje pro celek, protože to je výdělek pro všechny a pracuje si jenom do své vlastní kapsy v iluzi, že on si jenom odvede to, co má, a tak to není všechno. A i ta firma slouží společnosti. Už jsme o tom mnohokrát mluvili. Jestliže já jsem 27 let byla soukromý zubní laborant a já jsem 27 let chodila spát kolem 2 hodiny ranní. Protože ta láska, kterou jsem tam projevovala k lidem, byla v tom, že jsem i odmítla, dejme tomu, pozdějších letech i drahé výrobky, které jsem jakoby mohla mít, protože třeba za keramiku vy dostanete mnohem víc samozřejmě, než za obyčejnou ochrannou korunku. Ale já jsem věděla, že ostatní laboratoře budou koukat na ten veliký výdělek a že budou odmítat a oprávu, protože samozřejmě ty laborantky, většinou to byly laborantky ženy, chodily domů za svými malými dětmi, ale já, protože jsem to měla doma a byla jsem stále u dětí, tak jsem mohla chodit pracovat, když oni byli buď ve škole, anebo potom, když spali v noci. A byla jsem přitom doma. Tak já, moje láska byla v tom, že ti lidé, kteří byli s bolavými, obroušenými zuby, mohli ráno do práce, protože já jsem v 6 hodin rozvezla práci všem lidem, kteří vlastně ty zuby potřebovali ke své práci, aby mohli na lidi mluvit, aby je to nebolelo, aby jim ty pahýly obroušený nezemřely, protože i zub může zemřít, pak se stává takzvanou mrtvolou. A pak je problematické, může tam být váček, jakoby další ošetření. Takže to byla vyjádřená vlastně moje láska, která v tichosti vlastně jenom pracovala. Takže ráno, každé ráno jsem odevzdala svoji práci. A tehdy se ukázalo, jak ten výdělek, který jsem měla za ty obtížné a těžké práce, byl naprosto stejný v těchto malých, protože se nastřádal stejný peníz. Tím, čím opovrhovali ti, kteří chtěli jenom velký výdělek, ti přehlídli, že já nemusím kupovat drahou keramiku, nemusím kupovat kovy, nepotřebuji pec, stačí mi obyčejný vařič. A to jsou ty odhalení, které se objeví v okamžiku, kdy jste smíření a jenom ten svět milujete. A poskytujete mu to, co od vás v tu chvilku požaduje, očekává a potřebuje od vás. A to je vlastně láska bez snahy myslet sám na sebe. Byl to krásný děj, ráda na ty roky vzpomínám, ale už jsou pryč a jsou to zase jiné krásné roky. No vidíš, já jsem zrovna dneska ráno brzo měla rozhovor také s jednou
úžasnou paní, podnikatelkou. A právě jsme si říkali o tom, že v té naší práci vlastně člověk udělá mnoho věcí právě z té lásky. Bez toho, aniž by počítal, kolik peněz to přinese, protože pokud potom se tam vytvoří ta krása a ty dobré věci, které slouží dalším lidem, tak si to přitáhne ty lidi, kteří to budou chtít užívat. A to je filozofie, která mi byla vždycky velmi blízká. Je pravda, že když si o tom člověk povídá s racionálními poradenskými společnostmi, tak nad tím trošku kroutí hlavou. Ale už to dělám 22 let a dělám stále jednu věc. A jsou lidé, kteří každý třetí rok mají jiné podnikání, tak asi... Asi ta láska je docela v té věci. Ano, protože třeba takové to školení manažerské, které vlastně učí lidi jenom vlastně tomu toku směrem k ním těch peněz, to dnes už nefunguje. Protože dnes funguje na planetě, když máš úmysly bez egoismu. Já vysvětlím, on je totiž ten egoismus a ten satánek je tak, hmota je satán, musíme vysvětlit lidem, aby se nevyděsili. Hmota je vlastně synonymum pro satana. Což je vlastně hmota s odporem, jo, ta hmota odporuje. A odpor není samozřejmě pokora, jo, tam je stav Boha a tady je stav samozřejmě s odporem stav ega. Takže to jsou věci, kdy třeba já jsem vysvětlovala nedávno jednomu človíčkovi, který léta pracoval pro druhé lidi a myslel si, že ty lidi miluje, že jim pomáhá a ještě neprošel takzvanou zkouškou být zadarebák, a to znamená, chce ten člověk být hodný. Chce, aby ty lidi ho chválili. Tak jsem mu vysvětlila, že vlastně, jestliže 20 let pracoval pro druhé s tím, aby ho chválili, tak to nedělal pro mě, ale pro sebe. A to jsou ty skryté egoismy, které tady převládají. A tenhle člověk bude hodně zranitelný, protože když ho někdo nepochválí, tak bude... buď kritický, nebo lítostivý, nebo bude vyčítat tomu světu, že ho neocenil. Jo? To, toho člověka rozseká na mraky. A já teda, ty jsi mě předvedla samozřejmě jako mystik, ano, je to pravda, pro 3D světa pochopení, já jsem mystik a nikdy bych samozřejmě neřekla nahlas takovouhle věc, ale ve Starých Křičanech jsem vlastně přišla pro jedince, kteří byli připraveni jít za mnou s informacemi a zkušenostmi směrem ze 3D světa, to znamená z toho světa egoismu do pochopení. Takže abych navázala, tak jsem musela použít tuhle větu, ale ve skutečnosti Mystic 5D je obyčejný člověk, který už si tolik zkušeností vlastně prožil, že už ví a odhalí ten egoismus sám v sobě. Egoismus člověka je, já jsem to teda bohužel zamluvila, ty víš, že to často zamlouvám některé ty věci, kdy teda máte nahrané myšlenky ve své hlavě, které budou proti někomu útočné, ale vy je neposlechnete. Vy se nepřidáte k té myšlence, která tam je, která bouří nějakým způsobem a pozor, druhý myšlenek jsou na 5 úrovních od 1. až do 5. čakry. To znamená, to jsou takové nabídky toho těla, toho saténka k tomu, aby vás oddělil od jednoty vědomí okolního světa. A pokud tohle člověk pochopí, pak zjistí, že je vším, ano, ty jsi moje vědomí, každý člověk na planetě, všechny zvířata, rostliny jsou mé vědomí. A všechno ti bude sloužit, když vlastně si uklidíš ve své vlastní hmotě těla, protože to, co člověk dělá světu, to sklidí. A právě dělá jenom těmi negativními emocemi. To znamená, že kdyby člověk třeba, dejme tomu, navenek neublížil někomu druhému, ale vevnitř ty odsudky měl, tak to božské ucho v uvozovkách to slyší. Je to stejné vědomí, které rozděluje ta negativní emoce. Pokud tě mít nebudete, a pozor, v těle jsou nahrané a nestrhnete se na tu jejich stranu, nepřemluví vás takzvaně ten egoismus toho těla k tomu, aby vás oddělil, tak
je všechno v naprostém pořádku, přestože třeba budete přísní na nějakého zaměstnance. Ivanko, hodně podnikatelů řeší některé situace právní cestou. Kdy je to dobré a kdy je to ego? To není nutné jakoby ve smyslu posuzovat, že to špatné. Ano, i tohle ta cesta existuje. My jsme také měli na statku vlastně ten případ, kdy tady byl člověk, který se chtěl přiživit obrovským způsobem, jako kdy při stavbě, když se stavila. A protože v té době já jsem žila jako zubní laborantka a moje děti vlastně, které ten statek stavěly, žili v Itálii, takže byli pryč, takže on si tady dělal, co chtěl a psal si obrovské hodiny navíc a nebyl tady. A to už já jsem věděla, protože tady v sousedství bydlela už naše Zdenička, takže tam a ti lidé, ti, co tady pracovali na stavbě, ty zedníci, tak ty taky, on sem nechodil, nekontroloval a pak nám samozřejmě napsal obrovské množství peněz, které bylo asi 4x přemrštěné. A já jsem mu to nepotvrdila, protože on opravdu ještě odešel ze stavby dřív, než bylo skolaudováno. Poškodil nás v mnohých, byli tady za 300 tisíc vlastně. Jsme museli vyměnit materiály, které nesouhlasily s tím, co tady mělo být a nedalo se to vrátit, protože on to objednal o půl roku dřív. Takže hodně věcí bylo velmi jakoby pokažených. Ale já jsem necítila žádnou zášť, žádnou výčitku. I naštěstí ty moje děti, ty byly úžasný, ale ještě nás žaloval o ty peníze, takže já jsem řekla ano, jdu do toho sporu. A za celou tu dobu, bylo to 4 roky, než se to samozřejmě vyřešilo v náš prospěch, zaplať pán Bůh, protože mezi tím se přišlo ještě na další věci, které ten člověk poškodil. A už jsem byla hodně tvrdá v tom, že jsem věděla, že mu teď musím ukázat, protože se prokázalo, že se soudil s mnoha jinými organizacemi jenom proto, aby ty peníze z těch lidí vytahal. A cítila jsem k němu vlastně soucit jenom. Soucit není lítost, soucit je, vím, že to ego tam tak silné je a taky vím, že já mu nedovolím, aby tohle dělal s druhými lidmi, protože on sklidí to, co zasel. A opravdu došlo k ukončení v minulém roce toho sporu, bylo to příjemné. I po té době samozřejmě jsem na něj myslela jenom s tichem v sobě a to je ta láska. On není špatný, on se jenom se mnou na té cestě něčemu naučil. Takže vy, když půjdete do sporu s obrovskými negativními emocemi, pak už je to egoismus. Ale když tam půjdete v klidu, máte čisté svědomí, že jste proto šli. A můžu ti říct, že i v tom posledním setkání na soudu jsem prožila nádherný okamžik, protože moje tělo Iva nemuselo mluvit, ale ta paní soudkyně mluvila úplně stejně, jako bych to byla já. Ona si i uvědomila, že vlastně, když vydělí ty hodiny, takže by musel pracovat 8,5 hodiny a on na stavbu nechodil. A tam jí to došlo na tom. A on se tam zlobil samozřejmě, protože ty peníze chtěl a říkal, že pracoval dobře a poctivě. A najednou, a já byla úplně v klidu. A tehdy to její tělo promluvilo za mě. A řeklo, ano, pane inženýre, to je váš názor, ale víte, proč jste u soudu? Protože i druhá strana má svůj názor, proto tady stojíte. A jemu úplně se svěsily ruce. Poprvé prohlídnul tu pravdu té nestrannosti mezi jednou a druhou stranou. To byl nádherný okamžik. Já neměla pocit jakoby vítězství v tom smyslu, že jsme něco nemuseli zaplatit, že to bylo mnohem míň, ale vítězství toho, že moje vědomí v druhém lidském těle něco pochopilo. A o to tady jde. Takže soudíš, jdeš do sporu anebo ne, ale ty potřebuješ toho protivníka v uvozovkách ne mít rád v tom smyslu, tak jak vy si myslíte ve 3D, ale to je stav bez útoku. Ano, já mu rozumím. On má ego, který něco chce.
Jo, proto lidé vlastně, už jsme dneska mluvili o těch financích, že jednou nebudou a teď se to burtí. Ano, burtí se to správně, protože úžasný prostředek pro svět byly peníze a finance. Ty peníze za to nemohou, nikdy nebyly špatné, naopak je to důležitý prostředek, protože vím si, že třeba, já nevím, teď plácnu. Jak se umí třeba při dědictví rozkmotřit rodina, která se doposavat milovala? Nebo, já nevím, jsou třeba ženy, nebo i muži, to je jedno, člověk, který se chce oženit třeba s penězma do druhé rodiny, ale jde do vztahu bez lásky. Takže tam jsou různý druhy chtění v těch jednotlivých osudech, které tady vlastně rozjedou tu hru, kdy ten člověk si vlastně veme ten balík peněz a pak teda trpí celý život vedle někoho, koho nemiluje. A jsou to důležité osudy, aby jste byli čestní sami k sobě i k druhým a nestraní. A to je strašně důležité. Ivanko, já ti děkuju, protože tím, jak jsi hovořila i o svých osobních praktických zkušenostech, tak lidem, kteří tě třeba ještě neznají a poslouchají nebo budou nás poslouchat poprvé, tak nacítí tu krásu v praktickém životě s vnímáním myšlenky, že vše je dobré. Ano. Právě takové, jaké to je. To je. Tak jsme začali a tak by asi bylo i dobré skončit, protože my máme pro lidi krásný dárek. My budeme pravidelně natáčet tyto kratší rozhovory. Rozhovory s tebou jsou někdy na hodinu, dvě, tři i pět. A já poslouchám velmi ráda rozhovory a usínám u nich a pak se vzbudím a stále na mě mluví tvůj hlas. Ale toto dopřejeme lidem tím, že budou mít možnost poslouchat tvé archivní přednášky či otázky a odpovědi Ivanky Adamcové díky vašemu webu www.statekslunečnice.cz záložka Viadeo, tam si to lidé najdou. A já se těším na to, že příště si budeme povídat o tématu a můžu nastínit penci, spolupráci a dám našim lidem možnost i napsat otázku, kterou tady řeknu zastoupení. Milá a drahá Ivanko, přeju vše dobré, hodně zdraví, ať je na slunečnici dobře a svítí sluníčko i přes mraky a těším se brzy na shledanou. Tak já se také loučím a děkuji ti, Helenku, za pozvání a budu se těšit na příště. Mějte se všichni krásně. Na shledanou.